Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Tentokrát jsem si do offline pozval člověka, který začínal jako novinář. Během působení ve státní správě se stal panem Euro a později i panem Evropa. Nyní ho můžete výdat jako bojovníka proti nesmyslným opatřením v rámci koronavirové krize. Do offlineu přišel Tomáš Prouza, prezident Svazu obchodu a cestovního ruchu a také viceprezident hospodářské komory. Dámy a pánové, odpojte se. Offline ještě pána Křečka právě začíná. Dobrý den, Tomáši, vítám vás v našem podcastu. Dobrý den, moc děkuji. Máši, vy jste taková mediální hvězda dnešní doby. Já ale než začneme s tím aktuálním děním, tak bych se chtěl vrátit trošku do historie. Já jsem si vás poprvé všimnul, když jste založil poměrně známý server Peníze.cz. Řeknete nám nějakou historiku kolem toho. To už je tak strašně dávno. Štěpanovost, děkuji, že jsem mi připomněl hned na začátku, jak, jak jsem starý, ale uh, to bylo v roce 2000, kdy uh, vlastně ještě běžela internetová bublina uh, a já jsem tady pracoval v médiích uh, a před těmi 20, na 20 lety, ale ekonomické novináře hrozně jako nezajímaly retailové investice. Pokud jsem psali, tak to byly velké privatizace, velké ekonomické skandály. A když jsem to já, třeba Tomáš Skřivánek, který pracoval v Mladé frontě dnes a který potom se mnou zakládal peníze CZ, byli první šéf redaktor, když jsme chtěli psát o retailových financích, o spotřebitelských půjčkách, podílových fondech, tak ti editoři vždycky obraceli oči v slovu, říkali si, to nikoho nezajímá. a my jsme říkali, že to ale někoho určitě zajímat bude. Protože lidi řeší, co s tou stovkou, kterou mají v kapse, případně si potřebují půjčit, aby úplně nenaletěli. A tak jsem tedy napůl náhodou narazil na to, že doména Peníze CZ byla k dispozici. A protože byla ta internetová bublina, tak se mi podařilo najít investora, který nám tehdy do začátku dal 3 miliony korun, ale s jasným varováním, že to jsou jediné peníze, které od něho kdy uvidíme. že nebyl takový ten klasický investor, když něco nefunguje, nalije další peníze, nalije další peníze. Od začátku jsme měli už na krku během pětí měsíců, a jsme postavili web měli jsme štěstí, co jsem našel skvělý chodem, kluk, který před těmi 21 lety programoval peníze.cz, pořád v té firmě funguje, pořád se o ten web stará, pořád ho rozvíjí, což dneska nikdo, aby na stejně, ve stejné firmě pracoval 21 let, je téměř rekord. A musím říct, mě to strašně bavilo. Já, taky možná, protože nám všem tehdy bylo kolem 25, bylo to prostě bylo to nadšení. Zajímavé pro kluky, co psali obsah, předtím se opravdu bavili obsahem a já jsem si velmi ale tehdy rychle naučil, jak drsné je to, když máte firmu. Že prostě musíte si na dost peněz, abyste každý měsíc lidem zaplatili líplaty a nás na velmi rychle bylo si 12, maximum bylo 15 lidí. A ta zodpovědnost, že prostě musíte dokázat každý měsíc odeslat platby na jejich účty, musím jako pro života byla jako velmi dobrá škola. Dotcom Bubble z A co se stalo potom? Konec v roce 2003 ke konci přišla jedna finančně prodejní firma, která ten web chtěla koupit. S plánem vlastně zkombinovat to, že my jsme dobře uměli obsah, neuměli jsme prodávat finanční produkty. To mi říkali, tak lidi, kteří se to sem chodí číst, asi logicky mají zájem o finanční produkty, tak zkusili je potom dostat jako klienty. Uh, já jsem jim ten web předal, pak jsme se roku 2003, udělal jsem si volno, uh, vyrazili jsme na Nový Zéland, uh, což uh, asi jeden z životní snů jsem ještě někdy vrátit, ale nevím, jestli ho někdy ještě zrealizuju, protože konající si měsíc volna uh, není už úplně jednoduché. A pak jsem přemýšlel, co bude dál a byl jsem nějaké nápady a najednou mi volal jeden kamarád Hedantra a říkal, Hele, mám tady jako strašně jako zvláštní poptávku. Je tady nový minister financí, který hledá náměstka, který umí anglicky, vyzná se ve finančních službách. A to je takový jako druh telefonátu, kterou si mu říkáte, hele, tak jako nahrává to a v jakém rádiu to budou zítra vysílat. A tam se přijde takový jako, neuvěřitelný příběh, že řekne, no jako samozřejmě ano. Problém je, když asi o tři pozdívám znovu, zvoní telefon a tam se ozve Dobrý den, tady Jarmila Nývltová, sekretár ministra financí. Mohl byste zítra ráno v 6.30 přijít navštívit pana ministra? Tak trošku spanikaříte. Přes noc si napíšete, co byste na tom ministerstvu chtěl dělat v oblasti finančních služeb. A z nějakou důvodu jsem tady tím pohovorem prošel. Dneška nechápu, jak při 6.30 moc nefunguju. A přesto to nějak se povedlo a stal jsem se tehdy náměstkem ministra financí Sobotky, s tím jsem se staral o finanční služby a později, poté, když se zmenšoval úřednický aparát ministerstva, tak jsem k tomu ještě převzal agendu Evropské unie z makroekonomického odboru. A musím, to bylo strašně zajímavé, to bylo v roce 2004, vstupovali jsme do Evropské unie, a uh, úplně jsme vlastně učili jsme se fungovat. Uh, Musíme pro mě to bylo strašně zajímavé. Jmenuji začít jako, vyjet zase z té české kotliny, uh, vidět, že problémy, které řešíme, my už se jako, dávno řešili i někde jinde. že se stačí možná občas zeptat, nemusím něco vymýšlet. Zároveň to byl ještě pořád ekonomický boom, lidi zajímaly finanční služby, rozjížděly se hypotéky, rozjížděly se takové ty jakoby hezčí civilizovanější finanční produkty. Takže to byla vlastně strašně jako zajímavá, poučná doba a, a taky můj vlastně první hled do politiky. Protože předtím jsem to vždycky komentoval zvenku, jako ten novinář, že jsem říkal: Hele, jako chlapci, všechno špatně, nic nefunguje. Najednou jsem seděl na té druhé straně s říkali: ja, tak jsem byl chytrý. Tak se předveď. Uhum, uhum. To věřím, že noví kolegové z toho museli mít aspoň začátku nějakou škodolibou radost. Jak dlouho jste vlastně vydržel na tom ministerstvu? Vydržel jste tam vlastně dokonce volebního období, pak jste zvítězila, další vládu se stavovala Neodeska a logicky, tak jak to bývá zvykem, tak každý minister si přiveze své lidi. A i tím, že já jsem byl hodně vidět za to ministerstvo, a už jsem si dělal ty retailové finance, a už jsem dělal Evropskou unii, tak jako ta nálepka samozřejmě jako náměstka spojeného se sociálně demokratickým ministrem byla jednoznačná. Takže jsme si s panem ministrem Tlustým, který přišel, tak jsme se rozloučili, ale musím říct, to bylo prostě velmi civilizované, nebyla tam prostě jako žádná záž, bylo to vlastně to, co mi dneška přijde logické, prostě vlastně ministr, pokud má mít šanci na tom ministerstvu fungovat, zejména tak velkém jako třeba finance nebo průmysl, tak musí mít šanci si sebou přivést jako tým, se kterým funguje. Nemůže to fungovat jako prostě vlastně výsadek jednoho parašutisty, který tam spadne do týmu, který ho nebude brát. Uhum. Uhum. Jestli tomu rozumím správně, tak vy jste teda zažil tři premiéry Špidlu, potom Grosse a potom Paroubka je to neomalené, když se zeptám, jak je hodnotí, tak kdo z nich byl nejlepší, kdo nejhorší. To bude jako strašně nepopulární, protože jako čistě z technokratického pohledu byl výrazně nejlepší paroubek. Za jsem za špidly ty vlády byly strašně jako intelektuálně zajímavé, musí bylo jako vedly jako zajímavé debaty o spoustě věcí, ale úplně se moc nevládlo. Uh, za Grosse uh, vládli jednotliví ministři, tam prostě v té vládě um, jako občas pan ex-premiér Gross uh, jenom uděloval slovo. Vůbec tu debatu nikam nesměřoval, různě prostě to nebylo tak, že by dokonce tu vládu jako skutečně jako řídil. Uh, přitom prostě historicky platilo pravidlo, jak na vládách, tak třeba platilo to vždycky i v České národní bance, že premiér nebo guvernér se nepřehlasovávají. No, um, za Grosse ten tam jako, jako bohužel byl jako hodně do počtu. A pak přišel Paroubek a jako tím jako svým, svým jako brutálním, rychlým stylem jako to začal řídit. A ty vlády trvaly půlku času. Jedna z věcí, které udělal, která by úplně dokonala, tak zakázal ministrům číst úvodní slova. Jako pro pochopení, že to nezažili, tak když to vláda projednává ty jednotlivé body, tak to vždycky funguje tak, že ten minister, který předkládá a když je to jestli návrh zákona nebo cokoliv jiného, tak by to měl vlastně ostatním jako stručně představit, o čem to je, o čem vlastně budou hlasovat. No a samozřejmě každý úřad tomu ministrovi napíše jednu, dvě, tři stránky, co všechno by vlastně měl říct. A jako jsou prostě vlastně ministři, kteří akorát vytáhnou papír ze složky a začnou tam prostě vlastně monotónně přečítat něco, čemu nikdo nerozumí. A strašně to táhne a všichni to usínají. Potom to zakázal, nastavil jednoduché pravidlo, jako říkal, pane ministře, pokud musíte číst z papíru to, o čem nás chcete přesvědčit, tak si to zbalte a přijďte příště. Jo. A, a, druhá věc, která ještě tehdy fungovala, musí být velmi dobře. To bylo tak bylo taky, že ty vlády se dopředu hodně připravovaly. Bývaly ve středu, v úterý odpoledne se konalo něco, čemu se říkali porady ekonomických náměstků. A to byl vlastně z každého ministerstva náměstí, který měl důvěru svého ministra. A tam se jako řešila většina sporu aby se prostě že na vládě, ale v sebe se zkusila nějaký kompromis. A ta vláda byla rychlá a byl tam čas i na nějakou věcnou diskuzi. A tedy možná jako pro mě do dneška vzorem v tomhle je Angela Merklová, která vlastně nastavila systém, kdy na vládě se nevedou spory, je prostě roli ministrů, aby našli kompromis, ještě předtím, než to je na vládu. A každá ta vláda v Německu, když se dá, tak má jako jedno věcné téma. Já prostě řekne se dopředu, tohleto pondělí budeme diskutovat o e, omezování emisí skleníkových plynů. No, takže jako schválí se ty materiály, ale většinou času ta vláda skutečně vlastně jako připravuje to, co tu zemi čeká. Vlastně dělají to skutečné vládnutí. Prostě hledají cestu, jak dál. Tady v Česku to jako je jako velmi často prostě jenom byrokratické zvedání rukou kvůli něčemu, čím Většina ministrů fakt jako neví, co vlastně schvaluje. Uhum. Je nějaké opatření, které se díky vám prosadilo, na které jste pišný? Především to, že jsem vlastně tehdy jako i ty ministry trošku nutil to, aby začali sledovat i tu evropskou rovinu. Značili eh, tehdy já na financích, na ministerstvu průmyslu, Martin Tlapa, který je dneska náměstkem na ministerstvu zahraničí, zodpovídá za ekonomickou diplomacii. Tak my jsme vždycky zkoušeli těm našim ministrům dávat ty, ty evropské témata, o čem se mluví v Evropě, co se děje s ekonomikou, co se děje s různým říkou, podporou exportu, což pro Česko bylo vždycky strašně důležité. A ti ministři to často nesnášeli, jo, protože tomu tématu úplně nerozuměli, že ta Evropa je složitá, ty věci trvají. Tak to si myslím byla věc, která byla důležitá. No a pak druhá. Na kterou jsem byl pišný na začátku, ale která jako nepřežila, tak bylo taky to, že jsme díky souhlasu s tedy financí Sobotky vlastně prosadili to, že by Česko mělo začít směřovat eurozóny. Že je opravdu vznikl nějaký systém, jak se připravovat. Já jsem měl, jsem byl vlastně první pan euro od roku 2005, kdy jsme opravdu připravovali jednak legislativu, tam už teď jsme chystali nějakou komunikační kampaň, která by měla vysvětlovat, co bude vlastně přijetí eura znamenat. Dělali jsme to tehdy vlastně v, ruku, v ruce se Slováky, měli cíl 2009, my jsme měli cíl 2010, přiznačili trošku pomaleji. A možná Cimermanovský jsme říkali, že významné události mají být na dobře zapamatovatelná data. A vlastně do dneška spousta věcí, které se v Česku, Česku připravily, tak těží z toho, co jsme tehdy ve čtyřech, pěti lidech dávali jako napůl tajně dohromady, při ani v tom roce 2005 euro nebylo úplně populární téma, na tož dneska, že na to dneska podporovat euro znamená, že jste téměř disident. No, to máte asi pravdu. My jsme tady v minulém díle měli bývalého guvernéra České národní banky, pana Singra, on říká, že ta důležitost toho eura klesá a že tuhle chvíli už je tak jednoduché s těma měnama se převádět, že to euro má víc nevýhod než výhod? Tak, nemůžu, že nemůžu souhlasit s nesmysly, ale kdyby to byla pravda, tak bych strašně rád by mi Rex Singer vysvětlil, proč i tolik českých firm mezi sebou si fakturuje v eurech. Když si na to, tak tady je vlastně strašně dalkou euroizace české ekonomiky když si budete pronajímat a nejenom kanceláře v Praze, ale prostě často nemovitosti, skladové prostory, kdekoliv po Česku, nájem budete platit v eurech. Firmy, které jsem řekl, obchodují i s zahraničím, tak i mezi sebou obchodují v eurech. U těch velkých je to logické, prostě přinášejí to kurzové riziko na své dodavatele. Nemyslím, že je to úplně fér. Když jsem škodovka, tak bych měl zvládnout a vlastně si to řešit sám. To, že v Škodovka to kruzové riziko přenáší na jako dodavaté autodílu, což jsou často z těch malé střední podniky, mi jako nepřijde úplně správné. navíc prostě to jsou firmy, které jedou z minimální marží, řada z nich si ani nemůže dovolit nějaký hedging a samozřejmě, když ten kurz někam výrazně posune, tak na to velmi často doplatí. Ale zase, kdyby platil to, co říká Mirek Singer, tak tady přece všichni jedou v korunách a ne kolik čtvrtina vnitrofirem nitro státních pladeb mezi firmami je v eurech. Pojďme, pojďme, tedy dál. Potom, co jste teda odešel z ministerstva, jak byly další kroky ve vaší kariéře? Já jsem si rychle testoval, že jako vážně nechci nikdy pracovat ve velké korporaci. to se jako bylo důležité si to zkusit a velmi rychle si to slepá ulička. A já se vrátili k tomu, co mi vlastně baví nejvíc. Vlastně vydupávat nějaké věci ze země, jako stavět Takže jsme tehdy s pár kolegy začali stavět firmu Partner s finanční poradenství, které jsme chtěli, aby fungovat, jinak, aby nežilo primárně z jako do té doby všechny velké firmy, aby to mělo dvě silné nohy. Jednou byly hypotéky, obecně financování bydlení a druhou investice do fondu. Dokonce pak časem partners zjistili, že nechtějí být úplně závislí na dodavatelích, tak si postavili vlastní investiční společnost. Dneska mají vlastní pojišťovnu, přemýšleli dokonce o vlastní bance. A musím, to byl strašně zajímavý koncept. Zkusit na trhu, který vůbec není jednoduchý, který byl vždycky proslavený obrátkou lidí, tak najít koncept, aby je tam co nejvíc lidí vydrželo, aby to fakt dělali dlouhodobě, protože pokud lidi něco štvalo na finanční poradenství, tak to vlastně ta neustálá obrátka lidí, to, že jim tam pořád za nima chodil někdo nový, zkoušel něco nového prodat. A ten dlouhodobý koncept si myslím, že může fungovat. My jsme vlastně jako první tehdy začali budovat i kamenné pobočky. Tak aby vlastně to nebylo o tom, že za váma ten poradce přijde, jako domů do kuchyně nebo do kavárny, ale aby člověk měl později opravdu do vlastně kamenné finanční instituce. Do dneška, říkali partners markety, do dneška vlastně fungují jich už několik desítek po Česku a myslím, že to je ta správná cesta. Prostě dávat lidem důvěru v to, že tady jste dlouhodobě. A teď jenom si to je finanční poradenství, to investiční společnost, prostě ti musí vědět, že to vlastně fyzicky existujete. Uhum. Určitě souhlasíme. Konec konců, MBH Security si na trhu 27 let a proto máme naši centrálu vlastně v ulici na Příkopě, aby každý za náma mohl přijít. Když se ukončilo vaše působení u Partners, tak kam dál vás osud zavedl? Znovu už. Předem, to, jsem byl ještě náměstkem na měsícu financí, tak jsem hodně pracoval s lidmi ze Světové banky. Si pomáhali nám, a samozřejmě nejenom s věcmi, jako byly penzijní reformy, ale já jsem byl tehdy první, kdo chtěl po Světové bance pomoct s finančním vzděláváním, s ochranou spotřebitel na finančním trhu. Tehdy to pro mě bylo úplně nové téma. Pro mě vždycky Světová banka prostě vlastně ráda dělá spíš jako, jako makroekonomické věci. A tyhle ty jako úplně jako neměla Pár lidí to tam zaujalo. dávali s námi v roce 2005, 2006 dohromady jako vlastně nějaký první set pravidel, jak se vlastně mají finanční instituce slušně chovat zákazníkům. A pak, když jsem odešel s financí, tak jsem pořád s nimi byl v kontaktu a jsem říkal, tak no, pojď tohle to dělat s námi. A že to bylo zajímavé, než jsem to dělal několik jako konzultant, pak jsem se na dva roky přestěhoval do Washingtonu a Protože si po celém světě dělali věci jako zákony o tom, jak má fungovat pojišťovací trh, zákony spotřebitelských úvěrů o hypotékách. A bylo to strašně srovnávat situaci v různých postsovětských republikách, pak ten projekt děláte někde v Malavi nebo v Někde na jihu Afriky, a pak děláte projekt někde v Latinské Americe. Ale vlastně vidíte, že ty jako nekalé praktiky jsou vlastně úplně všude stejné. Může to mít jako nějaký jako lokální nádech. Ale jako ta, ten problém v tom, že spousta lidí vlastně nerozumí svým penězům a bojí se zeptat bojí se nechat si poradit jestli stejně vlastně na celém světě. Uhum. Uhum. Když byste srovnal na ty zkušenosti z jednotlivých regionů, liší se nějak evropská kultura od té americké v této oblasti? Liší v tom, že z američaní, když dojde na problém, tak pak prostě umí tu finanční instituci vzít a umí prostě ze dne na den jako zničit a to jejího šéfa prostě odvedou v poutech za pozornosti kamera. Hmm. Jakýkoliv problém, který byl v Česku a v dalších zemí, jak my, taky jsme prostě měli, a teď úplně nemusím mluvit ani začátku 90. ale i mnohem později, tady byla spousta jako pyramidových podvodů. víme tady jako spoustu lidí, kteří si říkali finanční poradci a jenom se jako okrádali své klienty a přeprodávali každý rok jiné pojišťovně a těm lidem byli oči propláč. A nikdy se vlastně nikomu nic nestalo. To si myslím, že je prostě obrovský problém jako česká části Evropy. A pak možná pozitivně ještě jiný příklad. Když jsme dělali projekty v těch postsovětských republikách, tak jinak se strašně ještě hodil, jsem si pamatoval základy ruštiny ze školy, to bylo strašně fajn. A, ale bylo to nesmírně zajímavé pozorovat, jak pro zem, jako byla Arménie, Moldávie, Kyrgyzstán, jak atraktivní pro ně je Evropská unie. Vlastně cokoliv jsme připravovali jako světová banka, tak jsme si říkali, super, Připravte nám to, jak to má být správně, ale musí to být v naprostém souladu s evropskou legislativou. Proč? A měli vlastně to absolutně logickou odpověď. Říkali, no, my chceme, aby sem do finanční institucí přicházeli západní investoři. A ve chvíli, kdy jim budeme garantovat, že u nás mají úplně stejnou legislativu jako v Evropské unii, že všechny ty compliance procesy vlastně můžou jenom vzít a můžou jako skopírovat jedna ku jedné, tak v tu chvíli jsme pro ně mnohem atraktivnější investice. Když tady na malém 3 milionovém trhu budou muset všechny pravidla vymýšlet úplně od začátku. No. Takže vlastně ta schopnost Evropy jako stanovovat mezinárodní standardy je strašně zajímavá. Přitom se o ní moc nemluví. A vydrželo to. Mám takový pocit, že celá řada zemí, která historicky měla ambici se více přibližovat k Evropě, tak po poslední jakoby se otáčela zády. Politicky se to hodně mění a myslím, že to s vlastně obrovskou chybou Evropy v tom, že vlastně na co říkali, klub je uzavřen. Jo, a to rozumím tomu, že jako přibírat neustále nové, nové členy je samozřejmě velmi složité. Na je to vidět, jak to velké rozšíření v roce 2004 jako změnilo vůbec fungování Evropské unie a výrazně zkomplikovalo ale to, že jsme nedokázali přijít jako s nějakou mezivariantou, nějakého jako přidruženého členství podobně, tak jako ty státy ztratily motivaci. No, prostě je to náročné, musíte předělat nejenom jako technickou legislativu, ale musíte změnit fungování soudního systému, musíte jako velmi pečlivě si hlídat prostě základní pravidla právního státu. A ve chvíli, kdy ale nemáte motivaci to dělat, tak jako no, vlastně na to rezignovat a udělat si jako tady jako malých šiftíček s kamarádama, tady jako s nějakým oligarchou, mu něco, v něčem výstřídit, vlastně pro ty politiky strašně lákavě. Typickým příkladem je uh, z Makedonie. Když si podíváte po tom rozpadu uh, Jugoslávie, tak jako Slovinsko, jako prostě ta nejbohatší část, ale Makedonie, se vlastně dostala jako v řadě reform výrazně dál než třeba Srbsko a na dlouho i než Chorvatsko. A jenom protože tyhle řekové blokovali jakoukoliv spolupráci s Makedonií kvůli tomu sporu o, o jméno, tak dneska vlastně Makedonie je vlastně problematický stát, ale jenom proto, že vlastně tam lidi přestali věřit té vizi, mm -hmm. že se něco změní. Mm. To je velice zajímavý aspekt, o kterém se moc často nemluví. Když bychom se ještě podívali dál na vaše zkušenosti v rámci Evropské unie, je něco, co vás třeba překvapilo nebo co stojí za zmínku? Překvapujeme už na dvě Tou První, že když víte, co chcete a máte ochotu si to odpracovat, tak se to dá prosadit. A my tady prostě vlastně často žijeme v takovém tom pocitu, že všechno řídí jako Německo s Francií, jsme malá země, a jako nejsme, my jsme desátá největší země Evropské unie. Třeba připomenout, ale platilo to hodně samozřejmě v těch letech 2004, 2005, když jsme to učili a tehdy z těch vlastně finančních služeb že se mi podařilo sehnat pár velmi chytrých, zajímavých kolegů, tehdy na ministerstvo, který bavil ten evropský rozměr, a znali jazyky, uměli si přečíst, co se děje, tak my jsme tehdy byli hodně vidět, hodně slyšet. A opravdu si do roka, protože jsme tam roku jezdili do Bruselu na všechna ta jednání, teda vezme tím relativně spoustu času, tak najednou s tím zvonil telefonu, přišel e-mail, říkal, tak já nevím, ve středu je to formální zasedání Financial Services Committee, kde se dělá to rozhodování kolem finančních služeb, tak ne, přijeď v úterý, děláme tady malou večeři. Jo, bude tady Němec, Francouz, Španěl, Ital, Brit, no a tebe tam chceme za, tu, za ty nové. Bylo to bude jenom o tom, že když tomu věnujete energii, investujte do toho, že s ostatními mluvíte, vysvětlujete jim, co chcete, tak vás začnou brát. Jo? Čili to je první věc, jako daj se ty věci prosadit, když chcete. A druhá věc, co jsem vlastně naučilo, vlastně Evropa byla jako strašně byrokratická. A ty prostě tam jsou a jsou záměrně, pomalé, protože vlastně cílem evropské vlastně integrace bylo to, aby jako nemělo cenu válčit. Aby jako se vždycky, když je problém, že se sklidnila uh, uh, naštvání, aby se hledala nějaká cesta. Ale zároveň, když vymyslíte kreativní řešení, tak to prostě jde, ale musíte si to odpracovat, nemůže to fungovat jako většina českých ministrů, kteří samozřejmě ty evropské témata absolutně nenáviděli. Že jim nerozuměli, nechtěli do toho investovat čas ano, průměrná věc se v Evropě diskutuje třeba pět let. Máte průměrnou životnost ministra průmyslu rok a tři čtvrtě tak se sakra nebudete věnovat něčemu, co se táhne pět let. Jo, a to je vlastně další problém Česka, že jako ty elity, které máme, tak jsou tak strašně zahladěné jenom dovnitř. A nemají ty kontakty, nemají vazby, a, takže vlastně je lepší se zavřít, zůstat v Praze, když jste ministr, tak jste alfasamec, prostě vlastně tu ministerstvu vládnete, jste bůh, když v pátek řekne, že se vám nelíbí odstín barvy na zdi v kancelářech, v pondělí máte vymalováno. Pak přijete do Bruselu, a tam ten minister, který nikoho nezná, protože se nikdy neobčíval se s nikým ani seznámit, ten zjistí, že korozně tam jako není alfa samec, že jako gamma nebo možná delta samec v lepším případě. <laughs> A jako s tím se jako těm ministrům strašně špatně žije a spousta z nich pak už se vlastně ani nechce vrátit, prostě radši budou jako velká štika v malém rybníčku. Mm -hmm. My jsme vlastně i u řady ministrů viděli, že oni vůbec neumí jazyk, jak tam vlastně se domluví, to mají tlumočníka, to jdou asi ty small talky docela těžko. Jdou velmi těžko, potřebujete je a, ne, a, není to jako úplně špatné zase. Když máte co zajímavého říct, tak vždycky ten minister sebou má jako někoho náměstka, někoho ze stále v zastoupení v Bruselu, kdo pak jako umí třeba ty věci dojednat. tak jako to, roli toho ministra nebo nakonec premiéra vlastně prostě má být to, že vezmete holandského premiéra kolem ramen a řeknete mu, Hle, já mám problém, a, potřeboval bych pomoct. A jestli souhlasíš, tak tady jako Tomáš se spojí tady s tvým kolegou a zkusíme to domluvit. To je vlastně to jediné, co toho premiéra nebo ministra potřebujete. Jo, aby prostě vygeneroval tohleto jako obecné, jako jasně podíváme se na to. A pak už máte mít ten aparát, který odpracuje. Jako problém dneska Česka je, že máme výrazně slabý ten aparát, který to odpracuje. Když jsem se věnoval evropským záležitostem na úřadu vlády, takže jsme v řadě případů museli s těmi pár lidmi, co jsem tam měl, jako suplovat k odborná ministerstva, protože oni ty věci jako neuměli. Když se řešil, možná jeden příklad, když se řešilo, jak se zastrupují limity CO2, tak nám nikdo nebyl schopen dát výpočty, co bude znamenat pro českou ekonomiku, když to bude nastaveno na 30, na 25, na 35 No a nakonec nám to prostě počítali Poláci. Protože jsem věděl, že Poláci na to má jako velmi suprově udělaný matematický model, který jenom dělala lidi z varšavského matfizu. No tak nakonec jsme se si radši dohodl se svým polským kolegou, že jim to dodáme vstupy i za Českou, oni nám to přepočítají. Ale to je špatně, že to jsme si měli umět počítat sami. A čím to vlastně? Já myslím, že Poláci se rozkoukali docela dobře v těch strukturách, že i dokážou na důležitá místa prosazovat své lidi, ale Česká republika, byť si myslím, že po té revoluci v 89. měla asi nejlepší pověst z těch východních zemí, tak ji jakoby trošku prohospodařila. Protože, já protože myslím, že si Poláci velmi dobře věděli, co chtějí. A teď jestli to byla vlády Donalda Tuska nebo teď kačinsky, ale vlastně velmi dobře vědí, jak neuvěřitelně Polsko z toho, že je člen Evropské unie, jak z toho těží a umí s tím pracovat. U nás, ale já vlastně problém Česka, to bude strašně filozofické, tak se omlouvám, ale já musím vlastně problém Česka je, že my nemáme žádný cíl když si vzpomenete na listopad 89, tak byly dva obrovské, dva základní požadavky. Svobodné volby a zpátky do Evropy. To první jsme si splnili v červnu 1990, zpátky do Evropy 99 znatém, 2006 Evropskou unii. Ale od té doby ta země vlastně jako nemá žádný další cíl. A tady vlastně není nic, co by jakákoliv vláda dokázala říct, co vlastně dalšího chceme. Tady se jako udržuje status quo. Jo, jsou to prostě i z různých drobností, ale není tady jako nějaká vize, kam chceme dál. Já jako ekonom jsem měl vždycky za to, že tím hlavním cílem je konvergovat k západu a pokud možno nejenom ho dohnat, ale i předehnat. No, kdyby to byla pravda, tak tady výrazně víc investuje vláda do vědy, výzkumu, do moderních technologií, Uh, si chytrá vláda, uh, kdyby chtěla skutečně reformovat českou ekonomiku, tak uh, jako masivně tlačí uh, Green Deal. Jako, no, prostě pracuje na reformě. To, že to bude bolet a bude to drahé, je samozřejmě jasné, ale to je přesně vidět zase, když srovnáme Poláky a Čechy. Tak uh, když se před uh, půl, tři čtvrtě rokem přesně řešilo, jak s tím Green Dealem, jaké budou vlastně ty cíle omezování emisí a kolik to bude peněz. Tak Poláci dlouho říkali, odmítáme, odmítáme, odmítáme. Dokonce vlastně zablokovali poprvé dohodu o uhlíkové neutralitě do roku 2050 evropskou. Ale u nich to byl vlastně vyjednávací nástroj. Jak si zařídit pro Polsko víc peněz na tu transformaci? Naproti tomu Andrej Babiš tak jenom vykřikoval všechno špatně. No ale už zatím nebyl ten cíl, jako co dál? Takže budeme zase v situaci, kdy jako polský průmysl, který je mnohem méně modernizovaný než ten český, mm -hmm. tak ale bude mít daleko víc peněz, aby tu zrovna zaplatil. Vidím, že ten český zase jako bude tahat za kratší konec provazu. No, já musím říct, že mě pláci taky mnohdy překvapují, jak dokážou některé věci řešit rychle, protože já se svým kolegou jezdím jednou ročně běhat půlmaraton do Jesedníků a na sever Olomouckého kraje se jezdí přes Polsko, protože komunikace v České republice jsou prostě bohužel takové, že přes Polsko je to nejrychlejší a člověk. Přesně pozná moment, kdy přejede z České republiky do Polska, protože paradoxně v Polsku jsou ty silnice výrazně lepší, což jsem si vždycky myslel, že má být přece obráceně. A dlouho to obráceně bylo? Um, ale zase, um, jsme zpátky u té jednak možná chybějící vize, ale v tu chvíli možná spíš o uh, vlastně jako relativně nefunkčním uh, státu. No, protože to, co dneska nás trápí, ne to, že bychom neměli peníze na infrastrukturu. Peníze máme strašně moc, neumíme je využít. Ale neumíme vůbec začít stavět. Jo, tak se tady už si protáhly povolovací procesy. tože to, že prostě si neumíme došlápnout na to, aby ty věci fungovaly v nějakých omezených lhutách. To je to, co se udělali Poláci, udělalo to spousta dalších zemí. Slováci mimochodem taky. Prostě ano, podáš si žádost, je tady po nějaké po uplnutí lhuty fikce souhlasu. Já si pomůžeme v roce 2006, možná na začátku. E, tehdy vláda chtěla dát do stavního zákona lhuty, e, do kterých musí soud rozhodnout, e, když jsou žaloby proti těm stavbám. A, tak e, vlastně tehdy se nám soudci úplně vysmáli. Říkali, dejte si tam, co chcete, dejte si tam 30-60 dní. A my to stejně vždycky přerušíme, vždycky to vrátíme k doplnění nějakých informací. Jo, tak vlastně jako tam seděli jsme na tom jednání už vlastně představitelé jako českých soudů a mávali vlastně na těch několik minut, tak na ně mávali prostředníčkem. Jo. A to je prostě jako nepřijatelné. Já chápu jako nezávislost soudu v rozhodování konkrétní věci, naprosto souhlasím. Ale nemůžou tady soudci vlastně 3, 5, 7 let Rozhodovat o tom, jestli můžu postavit další tři kilometry dálnice k Hradci, nebo nemůžu. Prostě ano, ať to posoudí. Ať to udělají do měsíce. Hmm. To by určitě mnoha věcem pomohlo. Je ještě oblast, v které Česká republika zaostává za zbytkem Evropy? Já myslím především v tom, a zase je to strašně, jako to zobecňu, tak se omlouvám, ale um, v tom, že vlastně my moc ani nevíme, co se děje ve zbytku Evropy. Já myslím, vlastně, taková ta naše zahladěnost sami do sebe, do české kotliny, si v roce 2005 jsme pravidelně tehdy dělávali jednou za měsíc večeři těch evropských náměstků. My jsme se jako zvali vždycky náměstky všech ministerstv, kteří dělali tu evropskou agendu, abychom se trošku skoordinovali. A když si jsme s Martinem Tlapou, který se jako u jedné večer ptali, jako co kdo čte. Na z těch 15 náměstků, tak my jsme s Martinem Tlapou byli jediní dva, kdo četl ekonomist. Ti ostatní v lepším případě četli ekonom. A to myslím, že se jako velmi definuje a nezmínilo se to do dneška. A dneska navíc ty zdroje jsou ještě mnohem dostupnější než tehdy. Na internetu si přečtu cokoliv, poslechnu si podcast o čemkoliv, když budu chtít. Jo, má, není problém se s informacím. Ale jako my tady pořád Myslím si vnímáme svět kolem nás jako nepřítele, to jako se spíš bojíme, radši si všechno uděláme sami, místo toho abychom se inspirovali. A to si myslím, že nás strašně táhne dolů. Uh -huh. Uh -huh. Jaké byly teda další kroky potom už asi směrem z Evropy zpátky do České republiky? K tomu vás vlastně motivovalo co? to byly vlastně v Vánoce 2013 a když byl akorát do čerstvě po volbách, Bouslav Sobotka začal cestovat vládu a, a najednou ve Washingtonu a, a najednou si mi zvoní telefon a vlastně volá a říká, ale tebe ta Evropa vždycky bavila, ty jsi nějaký divný, dva roky už jsi ve Washingtonu, na čas, aby se zvrátil. Jo, a, Nabídl mi tehdy prostě post něčemu co se jako strašně jako byrokraticky říká, jako státní tajemník pro evropské záležitosti, ještě strašně zjednoduším, tak to je člověk, který by vlastně měl mít přehled o tom, co se všechno děje v Evropě, jaká témata se řeší, co se připravuje a měl by být vlastně schopen skoordinovat na české straně, jak se k těm věcem budeme stavět, co je důležité, co není a za co budeme bojovat. V řadě zemí člověk, který má tu práci, tak je standardním ministrem vlády. Jo, protože no to je v o možnosti vyjednávat a je to samozřejmě prostě o nutnosti ty ministerstva tak jako trošičku no, diplomaticky, to mu říká, koordinovat. to si musíte použít násilí, protože samozřejmě pro každé konkrétní ministerstvo je úplně nejdůležitější ta jejich agenda. A je naprosto logické. Protože no, když budu ministr zdravotnictví, není nic důležitější, než zdravotnická agenda, když budu ministr životního prostředí. No, ale jako stát nemůžete mít jako 40 priorit, takže to, co je vlastně na tom všem nejcitlivější, tak si říct, jako co jsou věci, které skutečně chceme a kde jsme připraveni prohrát a mít na to nastavený funkční systém, protože je to vyjednávání jako jakékoliv jiné. A my tohle to úplně dokonale naučili Švédové někdy v tom roce 2004, jsme byli opravdu v Evropě měsíc i s cestou. Tak mi volá tehdy můj švédský protějšek, a říkal, Tomáši, jako pozítří se hlasuje na radě ministrů financí, hej, jako tahle věc kolem ministrního bankovnictví. Z toho, jak jste vystupovali, chápem, že vám je to vlastně relativně jedno. My bychom strašně stále, abyste nás podpořili tady v tomhle. A Myslím, že to bylo fajn, že se domluvíme, protože my jsme vás jako Švédsko před měsícem podpořili v tomhle zemědělství, před třemi měsíci v tomhle kolem hospodářské soutěže a takhle. vyjmeno asi pět věcí, které jako kde Švédsko bylo historicky na naší straně. Uh -huh. jo. Nebylo to o ničem jiném, než že prostě měli slušnou databázi, kde si zapisovali, jako kdy se, jako za kým, s kým hlasovali, komu pomohli. A je to přesně ten systém, jak si ty věci řídí. Uh -huh. Já předpokládám, že my jsme v té době nic takového neměli, takže jsme ani nevěděli, koho jsme podporovali a proti komu jsme stáli. Ale ještě bych to chápal v tom roce 2004, jsme začínali. A pro mě pro ještě větší šok byl, když jsem přišel v lednu 2014 na úřad vlády začít se starat tu evropskou agendu. Takže jsem chtěl vlastně jako jednu z prvních věcí napsat e-mail Čechům, kteří fungují v evropských institucích, jenom jako je pozdravit, říct, jak se jmenují, co by tak jako Česko asi, co bude pro Česko priorita, nechat jim na sebe kontakt, a že se s ním někdy rádi uvidím. Prostě jednoduchá jako zdvořilá věc. A já jsem zjistil, že ani v roce 2014 jsme neměli databázi Čechů, kteří pracují v Evropské komisi. Mm. Po tom roce se leco změnilo, protože tady v Čechách vlastně nastala poměrně zásadní změna. Významnou roli začal hrát v české politice Andrej Babiš. Promítlo se to i do té evropské politiky, nebo spíš tam to bylo dál v zaběhlých kolejích? No, promítlo se to v tom, a myslím, že jednou to bude jako geniální ukázka toho, jak v Evropě nefungovat. Kdy Uh, někdo vymyslel pro Andre Babiše téma reverse charge, uh, uh, která jako o jako není jako špatná, ale to, že jediné, co ho naučilo fungování v Evropě, je, že jako minister financí uh, může bouchat pěstí do stolu, protože zejména daňové věci se rozhodují jednomyslně, uh, tak uh, to vlastně podle mě vybudovalo jeho pohled teď k Evropě, jak, který má do dneška. Jo? Že prostě může věci bojkotovat, a může sypat písek do toho soukolí. To je jako jeho přístup k fungování v Evropě. A druhý problém, který v tom vlastně tehdy byl, tak, že opravdu jako zase odmítal relativně prostě vidět jako ty souvislosti, že to nemusí být úplně pro Česko ta největší priorita, že máme jiná témata, která chceme. Několikrát se ty mé spory s ním dostaly až na jako rozhodování celé vlády, a několikrát to Andrej Babiš prohrál a to hlasování na vládě, a to je myslím si důvod, proč ho dneška tak strašně štvou. Proč jsem samozřejmě jako nesnáší, když prohraje. když se to několikrát stalo. A myslím že to je škoda. No, zase. I kdyby se na Reverse Charge uchopila trošku diplomatičtěji. Kdyby si dokázal k tomu najít partnery, se kterými to prosazoval. by dokázal pochopit to, že Francouzi nepřesvědčí tím, že jim zablokuje snížení DPH na, na e-knihy a naopak, že je podpoří a pak se mi domluví, tak se mi domluví někde úplně jinde. A dobře víme, že nakonec reverse charge se podařilo prosadit, no ale prosadila se takovým způsobem, který je pro Česko totálně nepoužitelný. Takže jako pokud je tady nějaká definice pyrhova vítězství, tak je přesně to. Andrej Babiš spoustu lidí naštval a výsledek je takový, že je to pro Česko totálně nepoužitelné. Mm -hmm. Česko se brzy stane opět předsednickou zemí. To první předsednictví se věru moc nepodařilo, tak jak si myslíte, že bude to další předsednictví? Bude strašně záležet na tom, kdo bude premiérem po příštích volbách. Dneska na té úřednické úrovni se připravuje program předsednictví, je tam spousta smysluplných věcí, ale musíte být schopen to důvěryhodně prosazovat. A pokud dneska, možná krok zpátky, pro Česko ve všech evropských diskuzích je jedna jediná priorita a to je volný evropský trh bez jakýchkoliv překážek. To nás živí. Jsme exportní ekonomika, Omlám se jako všichni to opakují, tak ještě jednou, jsme exportní ekonomika. Jakákoliv malá zítka na hranicích mezi Českem a Německem znamená jako masivní ztráty pro české firmy, masivní ohrožení jako spousty pracovních míst. No a s tím, jak my zoufale potřebujeme, aby jako fungoval ten evropský trh bez překážek, tak nejviditelnější věcí, kterou tahle ta vláda v posledních týdnech dělá, jsou kvóty na české potraviny. Čili začíná stavět zeď na hranicích s Německem, s Rakouskem, s Polskem a říká, jako, přátelé, my rádi budeme k vám vyvážet, ale nebudeme zase dovážet věci od vás. Což je samozřejmě jako nejenom to, že to je jako s promítím kravina jako sama o sobě, ale strašně to rozbíjí i my České republiky. My jsme si tady opravdu od roku 2014, roku 2004 jako budovali imič a odpracovala to spousta lidí toho šampiona volného trhu. Čeští ministři, čeští premiéři byli ti, kteří křičeli na francouze, přestaňte tady jako s omezováním volného trhu, pušte nás na vaše trhy. A když to takhle teďka bude říkat jako český ministr za týden nebo za měsíc, tak ten francouz se mě jako, tak jako úkosem podíval, říká se, a ty kvoty na potraviny jsou jako co. No a v tu chvíli prostě vychlíjí, a ty jako v životě. Pokud jednou se důvěry hodnost, strašně těžko se to vrací zpátky. Já myslím, že neexistuje moc témat, kde by se ekonomové shodli takřka jednomyslně, protože ten zákaz potravin ve finále bude znamenat zdražení zboží pro české spotřebitele a snížení jeho kvality. Čím myslíte, že to je, že vlastně takový vlastně nesmysl ekonomický, ale jak vidíme, tak možná i diplomatický se najednou objeví v legislativě a najednou získá většinu poslanecké sněmovně? Pro mě asi nejtěžší na té debatě jako s řadou poslanců bylo jako jejich jako totální alibismus, kdy jste vlastně říkali, ale my víme, že to je blbost, ale přece nemůžeš pro nás jít, abychom byli proti českým potravinám, tak my to odhlasujeme a pak si to zaříď v Bruselu, aby to komise zakázala. Jo? To je jako jedna rovina, vlastně ten jako individuální alibismus vlastně řady poslanců hnutí, ano. A typickým příkladem je jejich poslanec Juříček, majitel firmy Brano, která vyrábí autodíly, exportuje je po celé Evropě. On bude ten první, kdo bude brečet, až Němci nebo Francouzi stanoví jako nějaké kvóty na české autodíly. Ale bude to jenom přesně zrcadlo toho, pro co on sám hlasoval. Ale větší problém, proč, se to, proč to, vůbec vlastně vzniklo, tak je uh, se čím dál tím větší nekonkurence schopnost těch jako velkých jako průmyslových zemědělců v České republice. Já ja, prostě, to, co dneska víte, je, tak obchod je schopen dovést levnější máslo, levnější jogurty, levnější maso, minimálně při stejné nebo vyšší kvalitě, dokonce i z Německa, kde jsou větší náklady na pracovní sílu, spousta nákladů vyšší než v Česku. Ale to dáno tím, že tam zemědělci masivně investují už roky do modernizace. Když se jde podívat do Německa na jatka, za to jsou dneska robotické provozy, které běží 24 hodin 7 dní v týdnu. A ty prasata, která mi z nějakých hácích, tak si krájí robotické nože. A když jste obchod, tak si přesně objednáte, kolik chcete kýty, bučku, čehokoliv. Pošlete e-mailem etikety, jaké chcete vytisnout ty krabičky. A ty jatka nemůže prostě porazit to prase. Naporcují, zabalí vám to, fungují v tak velkých objemech taky, že je jim jedno, že si vezmete víc něčeho, převíš, že jako to doprodají někomu jinému. takže to je prostě jako velká produkce a velmi moderní. A je to dáno tím, že spousta těch zemědělských a dotací v západní Evropě jsou dotace investiční. Opravdu si ty státy záměrně, tak jako všichni, dotují zemědělství, ale maximálně možné míře tlačí o to, aby modernizovala a automatizovala. V Česku naprostá většina dotací jsou dotace provozní. Že vlastně je jedno, že nejste konkurenceschopný, tím, že vám jako stát dorovná to, že nejste konkurenceschopný provozníma dotacema, tak vás nic nemotivuje ke změně. Jo. A to je vlastně nakonec ten, proč jako tak zoufalé, jako velcí v agrobaroni v Česku potřebují ty kvóty, protože dneska ti velcí neumí úplně konkurovat kvalitou. A hlavně jako nejsou ale schopni konkurovat ani cenou, jo, protože jako ty produkční náklady v Česku jsou dneska výrazně vyšší než někde jinde. Moje maminka, protože bydlí v pohraničí v Liberci, tak jezdívá na nákupy do Německa, protože tam ty potraviny jsou byče Třeba i ve stejných obalech, ale naprosto jiné kvalitě. Dokonce se to týká třeba i pracích prášků a takových zvláštních věcí, kde by člověk ani nečekal, že se ta kvalita bude odlišovat. Proč to je, že na ten český trh se dová méně kvalitní produkty, protože si myslím, že i Češi by ocenili, kdyby ty produkty byly co nejkvalitnější. Ocení uh, řadalí jsem, taky jako dává výrazně nic uh, pozor. A ten důvod je ale historicky jednoduchý a uh, kváta ta jako česká lenost. Jo, vlastně nečíst si etikety, vlastně neskoumat, co vlastně v té potravině je. Ale ono to, ti potravináři v uh, tu hru, hru hrajou po celé Evropě. Uh, On se tomu technokraticky říká teritoriální omezení obchodu. A ve chvíli, kdy ten jeden výrobce se snaží rozdělit evropský trh na několik částí, chce zabraňovat palným dovozům, a je to jako téma z hospodářské soutěže. A před dvěma lety dostal několika miliardovou pokutu Pivora Anheuser-Busch který uh, měl pivo značky Jupiler. Uh, Lid, co přezdí do Belgie, vidíte to je jako nejoblíbenější značka piva v Belgii. A belgické obchody to chtěli dovážet z Holandska, kde to pivo bylo výrazně levnější. Přitom to nebyl tak silný známý brand, takže to dokázal vlastně koupit levněji. A tehdy Anheuser Busch záměrně změnil uh, lahev, tak aby to nešlo prodávat na belgickém trhu, aby to nefungovalo při vracení uh, lahví uh, do automatu, a bylo to takové jako technické řešení, které vlastně nutilo obchody v Belgii, aby kupovali jenom od belgického distributora za výrazně víc peněz, než to nakupovali v Holandsku. A to je jenom rozdíl mezi západní a východní Evropou, protože v západní Evropě ty to kouskování jednotného trhu na menší části kvůli nějakým výhodám, tak je primárně kvůli ceně. A na východu Evropy je to spíš o složení těch výrobků. Zajímavé u produktů, které nejsou jako úplně jako, jako super známý brand historicky, když se říká dvojí kvalita, tak jedním z velkých případů bývala Nutella. No, prostě tři, jako evropské, míň jako míň čokolády a podobně. Ale tam si to po několika letech vyhodnotili, že to vlastně ten brand Nutelly už tak hodně poškozuje. Byli neustále fitulcí, že vlastně radši ten recept si po celé Evropě. A protože to byl vlastně jako brand jako Nutella jako velmi silný, velmi hodnotný. Ale pak je tady spousta výrobků, Kdy lidi jenom vnímají, že to je jako západní výrobek, vždycky rybí prsty jsou asi ten typický příklad, ale už si jako nepřečtou, kolik je tam to rybího masa nebo ne. Přijmají, později si kupují vlastně jako západní kvalitu. Ne, ale vždycky to je a je to prostě opravdu dáno prostě tou leností, tím, že um, málo kdo. A výra, tak výrazně to zlepšuje, ale pořád je jako jenom malá část lidí si kotštete, jako jaké je vlastně složení těch výrobků. A málo kdo je vlastně schopen hlasovat nohama, my jako si budeme v hospodě stěžovat, ale pak to stejně jdeme koupit. A to je ten průser jako v Česku, jo, že prostě velmi často tě jedno se o potravinách, o bankovních účtech nebo o politicích, tak my velmi dobře víme, proč to je špatně, ale to reálné rozvájení v životě nereflektuje to, co si myslíme. Mm -hmm. Tomáši, když jste potom tedy opustil tu veřejnou sféru, vy jste se vrátil vlastně tam, kde jste začal, do soukromé sféry. Je něco, co vás zarazilo, v čem ta veřejná sféra funguje dramaticky odlišně oproti soukromé sféře? Já nevím, asi úplně ne, bude to znít trošku jako fráze, jako si je to o lidech tam i tam, ale já jsem navíc měl štěstí, že si v té státní zprávě... Jsem byl jako vždycky jako, jako trošičku eh, nechci říct exot, ale jako asi jo. Tak, ale i na tom ministerstvu financí vlastně ty, eh, ty moji lidé, a to jsem dělal, už byla Evropa u eh, finanční služby. Tak eh, věkový eh, průměr té mojí sekce byl eh, 31 let. Eh, věkový průměr zbytku ministerstva financí byl 57. Jo když jsem dělal evropskou agendu, zase znal, že člověk prostě hodně jezdil ven, komil to srovnání se zahraničím. Zase měl jsem kolem sebe spoustu chytrých mladých lidí, kteří studovali v zahraničí, uměli několik jazyků, takže to vlastně ani v jednom to nebyla úplně typická státní zpráva. Ale vidím to, a vidím dvě možná změny. První, ty speciálně poslední rok, když se prostě řešíme všechny věci kolem krize tak se ta státní zpráva strašně štípla. Je tam jako spousta lidí, pracují jako po večerech, po víkendech. Jsem jako nikdy neměl tolik jako nedělních videokonferencí s jako, členy vlády jako teď, poslední měsíce. A pak je, jako druhá půlka, která jako, na všechno rezignovala, vlastně jako je fajn, jako že jsou na těch home officech, když jim voláte, zjistíte, že jako, rušíte z nákupu a, nebo z procházky v lese jako, během pracovní doby. A, a to je možná jako to, co je teď i pro tu státní zvonu nejtěžší, si mnohem horší schopnost ty lidi řídit, když je nemáte jako fyzicky u sebe. a, druhá věc, která je jako trošičku jiná, tak je ta mentalita. Já myslím, že tady se strašně i ve státní zprávě rozvíjela taková ta mentalita, že vlastně jako všetci kradnou. Je taková to jako absolutní nedůvěra, když se cokoliv řeší, jakýkoliv kompenzační program, na všechno musíte mít několik potvrzení, razítek, úředních podpisů, ověření auditorem. Jo, se to primární nastavení vlastně dneska státu je vůči biznisu, vy jste zloději. A s tím se samozřejmě strašně špatně pracuje. Znamená to mimo jiné obrovskou byrokracii. No, ale možná je to zase dáno ale zpátky tím, že tím, že tady stát jako neumí potom efektivně postínout ty skutečné zloděje tak prostě radši říká, no jako vy asi všichni jako kradete trochu, tak budeme přísní na všechny. Že to by to fungovalo třeba jako v Rakousku. Když na spoustu věcí vám stačí prostě čestné prohlášení, ale když přijdu na to, že jste lhal, tak ten flaster je tak sakra bolestivý, že si to dovolí jenom málo kdo. Hmm. Vy jste teďka hodně mediálně aktivní, co se týče vysvětlování různých restrikcí, co vláda dělá špatně, co dělá dobře, jak to poškozuje naši ekonomiku. Kdybychom se trošku zastavili u toho tématu, jak tedy tato trošku rozložená státní zpráva zvládá tu koronakrizi, máte na to nějaký postoj? Nech postuje spousta, zatím, že asi nebudu vysílat před 22 hodinou, tak já většinou z toho polknu, ale um, ne, myslím tady několik věcí. Uh, chápu z matky uh, v březnu, v dubnu minulého roku. Prostě nikdo na to nebyl připravený, jako to, že se věci dělali za pochodu, uh, tak tehdy sice jsme na to nadávali, ale bylo to vlastně pochopitelné. Ale to, že se i po roce jako pořád věci dělají na poslední chvíli, že prostě pořád funguje to, že v 8 večer je vládní tiskovka, kde se něco řekne, něco se neřekne, platí to od půlnoci, ale texty těch nařízení vyjdou třeba až ve dvě hodiny ráno, že může jako v tu chvíli platí. Takže musíte jako obratem tak jako během noci posílat pokyny do obchodu, co mají jak změnit, co mají jak předělat. Jo, to si myslím, že už jako není odpustitelné. Jo, to už jsou věci, které se po roce dají dělat s předstihem. A to je asi první věc. Druhá, a na to, že se vlastně vždycky říkalo, že to, co nám vládne, že je vláda markeťáků. Takhle víte, že prostě oni jenom zvládají jako marketing, když svítí sluníčko. Jo, prostě ta neschopnost konzistentní komunikace protože jeden minister řekne a, do hodiny je v televizi minister, jiný minister, který říká přesný opak, myslím, že tak jako házet korunou, co bude asi platit, to je vlastně asi vlastně to nejtěžší. A Třetí věc, která jako pro mě je vlastně pořád nepochopitelná, je pořád takový ten jako sektorový přístup těch ministrů, že když se bavíme jako s panem ministrem zdravotnictví Blatným o tom, jak má vypadat jako nová tabulka psa, tak jako je to jako zajímavá debata, uh, my argumentujeme, on argumentuje do toho ministra průmyslu, do toho ministra školství, někam se to posouvá, vlastně to dává smysl. A my říkáme, OK, tak jako vy něco rozhodnete, něčemu rozumíme, něčemu rozumíme míň, ale pojďme tady ještě k tomu novému psovi uh, doplnit uh, taky to, jak budou fungovat kompenzace. Tak aby si prostě každý věděl nejenom to, že ve stupni 3 může hospodu otevřít na 50% kapacity, ale, ale, taky ale věděl, že v tu chvíli bude mít třeba 50% kompenzací, které jsou dneska. Prostě jako jednoduchá věc, která by lidem dala dlouhodobou jistotu. A to ta vláda prostě není schopna. A to je pro mě vlastně to nejtěžší zklamání, že neumí ty věci provázat. Jo, neumí lidem říct, co je vlastně dlouhodobě čeká. A to, co nás dneska tak, táhne tak hodně dolů ekonomicky, není až tak jenom to, co se děje samo o sobě, ale prostě vlastně, vlastně ta jako totální nejistota, ztráta Důvěry, ztráta energie řady lidí, kteří ještě před pár měsíci bojovali, a dneska už prostě jenom rezignovaně čekají, co se stane. Dneska, když natáčíme tento podcast, vyšla nová data Českého statistického úřadu o hrubém domácím produktu za rok 2020. Na těch datech se ukazuje, že jednak jakoby ta ekonomika se trošičku přizpůsobovala těm restrikcím a ty stejné restrikce jakoby mají menší vliv na tu ekonomiku, což považuji za poměrně zdravé, že ta ekonomika reaguje i na ty velmi škodlivé restrikce. Ale zároveň je tam také patrné, když srovnáme ty propady v jednotlivých zemích, že ty země, které k tomu přistupovaly trošku volněji, jako třeba Švédsko, mají výrazně menší propad ekonomiky, než ty země, které k tomu přistupovaly, řekl bych, velmi brutálním způsobem. Z tohoto pohledu je Česká republika tak někde mezi. E, myslíte si, že ty restrikce prostě byly příliš přísné a že to, co jsme si těma restrikcemi způsobili v ekonomice, e, nestálo za to, o se pak zlepšila situace ve zdravotnictví? Já že se úplně nezlepšila. Um, a vidíme to vlastně ty poslední měsíce, kdy ty restrikce jsou jako vele přísné a nic moc se vlastně neděje. Jo. Ale to je vlastně primárně tím, že jako lidi už tomu nevěří tím, jak se ta vláda opakovaně zesměšňovala, že vlastně jako nejlepší ilustrací vlastně vládního postupu je ten několik trvající zákaz pití kafe s klímku na ulici. Jo. A to nikdo nechápe. Jo? K tomu spojeno s tou jako strašně agresivní retorikou. Eh, já si schválně eh, srovnám nejenom jako díky těm evropským vazbám, a nejenom si to, kde jsou jaká opatření, ale občas si pustím i nějakou tiskovku nějakého zahraničního premiéra. A musím říct, strašně jako balzám na nervy jako působí eh, tiskovky rakouského kanceláře Kurce který jako jinak jako byl jako ten jako dominantní alfa samec, nikdy si moc nebral servítky. Ale jestli pustíte ty jeho tiskovky, tak to začíná slovy omlouváme se, prosíme vás, vysvětluje, co vlastně kterým opatřením chtějí dosáhnout. A to strašně chybí. Jo, když si promítnete uh, ty české tiskovky, jako zejména na jaře, ale i teď, tak to vlastně byly vlastně výkřiky zakazuje se. No nikdo nevěděl. Pro všichni chápali, že jako nějakou mezní být musí. Nikdo ale úplně nevěděl, jako, proč je, proč má větší smysl zakázat uh, jednu věc a ne druhou. A proto taky prostě řada lidí už dneska ty opatření ignoruje. A to je samozřejmě jako součást problému. A prostě na jaře samozřejmě to dodržování bylo výrazně větší než je dneska. No. Na druhou stranu dneska, když vlastně nevíte, nechápete, proč v supermarketu můžete přidat uh, do košíku hračku pro svého psa, a nikoliv hračku pro své dítě, tak to prostě jako lidi nej, nejsou schopni už pochopit. Jo, nejsou schopni pochopit, k čemu tohle to přece vede. Jo. A, a navíc tady vláda nikdy neuměla vysvětlit ten základní model, kdy mají takovou tu mantru snižování mobility. Já jsem se strašně dlouho ptal na podzim, když se zavřely malé obchody. E, okolik tedy jako snižíte mobilitu tím, že tady zavřete papírnictví na rohu? Strašně dlouho jako nepřicházela žádná odpověď. A pak až jako po asi dvou měsících snažení, mi řekli, že tím sníží mobilitu o 10 až 30 Ale to je pro mě spolu, jako takové house numero. Takže, pokud tak, takhle vypadá jako ten matematický model, podle kterého se tady zavírá půlka ekonomiky, tak to prostě nedává jako žádný smysl. Jo? A otázkou samozřejmě je, a se třeba ptali, jak reflektují ty modely změnu chování. Jo, protože se díváme na frekvenci na nákupu v obchodech, z analýzy věrnostních karet, čili fakt jsou jako, jako tvrdá data, vidíte, co jí kupujeme, kupujou. Tak tady během podzima o třetinu klesla frekvence nákupu potravin. prostě lidi přijdou dvakrát týdně a ne třikrát. Jo. Čili už tak samo o sobě o, téměř o třetinu klesla mobilita. Ale vlastně vláda toto nikdy nezhodnila v tom svém systému, takže ona používá vlastně zastaralá data s obrovskými rozptily. A ani vlastně není schopna si to obhájit. Mm -hmm. e, některá ta opatření skutečně jsou zvláštní. E, myslíte si, že Sjezdovky ještě letos otevřou, nebo že ta sezóna se prostě úplně zabalí? E, já se vám, že prostě řada, z, pokud se neotevře teď, prostě vlastně do začátku února, vlastně do 8. února, tenhle ten víkend, tak řada z nich už to zabalí. Zase z části, protože už nemají dneska většinou z žádné rezervy, prostě pořád jako zasněžují, zasněžují, investují těch areálů, pořád se nic neděje, přicházejí ty peníze. Zároveň ty větší provozovatele už jsou dneska na limitu, na těch limitech maximální pomoci, na kterou mají nárok, takže už vlastně ani nemůžou dostat další peníze v rámci kompenzací. A měli by vlastně jako dál investovat, no to jako vlastně nedává smysl. A zase ale prostě bavíme o tom, jak vláda vlastně reflektuje nebo nereflektuje jako skutečnou situaci, jo, protože když se podívám dneska na ty svahy, jezdí tam spousty rodin, jako běhají tam nahoru do kopce, si zdujou, bobujou, sáňkujou, všechno, tak tam jako, v reálu jako to promíchávání lidí mnohem větší, než prostě všichni z toho kopce jezdí jedním směrem. Jo dali si ty věci udělat, dala si omezit kapacita, dalo se vymyslet spousta věcí. Jo. Ale musíš vlastně jako liže se staly jako trošku symbolem, kde si potom několik debat s z ministry, kdy se jako skládali na stůl jako jaká opatření by šla udělat, co by šlo omezit, jak to nastavit, jak to propojit s ubytováním. Když pojďte lidi motivovat, postavíme pod kontejner, kontejnery se bude jako AG testovat, dejme prostě každému, kdo si přizaližovat, šanci utasovat sebe a rodinu. Spousta jako věci, co by šla dělat. A nakonec to vždycky končil tím, no to ne, jako liže jsou symbol, na ližích to před rokem začalo, tak my v tom nebudeme pokračovat jak vlastně chcete jako vést debatu, kdy prostě na jedné straně jako skládáte fakta a na druhé je prostě taková jako pocitovka, že by to vypadalo blbě. Mm -hmm. My jsme si teďka mohli všimnout i nového opatření, které spočívá v tom, že se vlastně zavírají hranice a cestování přes hranice pro cizince do České republiky bude obtížné, pakliže to nebude za studijních nebo pracovních důvodů. Jak vlastně se koukáte na to, že opět stavíme kolem naší země takovou mini železnou oponu? Je to čím dál tím větší problém, protože Samozřejmě lidi si to budou pamatovat. Teď se, podívám třeba jenom úhlem cestovního ruchu, tak že nejenom Praha, Český Krumlov, Lázeňská města, vlastně žijou z turistů. Jedna z věcí, ve kterých Česko bylo strašně dobré, tak bylo pořádání různých kongresů, velkých mezinárodních konferencí. A to všechno teďka přicházíme. A nejenom tím, že se zavírají hranice, ale i tím, že co se tady děje, když si třeba čtu německá, německé noviny, tak je tam strašně moc článků o tom, jak Česko už není bezpečná země. A přitom vždycky to, na co jsme lákali turisty, tak bylo, že Česko je krásné, ale zároveň bezpečné. Jo, ty věci fungovaly dohromady. hromady. tu bezpečnost přicházíme. Těch hezkých míst je spousta jiných. Jo. Takže já se vám, že i ten restart cestovního ruchu vlastně bude v Česku výrazně pomalejší. Jako všechny okolní země investují obrovské peníze do toho, aby lidem řekli a už nemusíte jako do Prahy, přijďte do Vídně, přijďte do Bratislavy, přijďte do Krakova. jako už se připadou na to, že třeba při přes letu začne fungovat. My nic takového neděláme. Jo. My ani nebojeme s tím, s tou nálepkou, kterou dostáváme v řadě zahraničních médií, že jsme země, krát totálně selhala a stala se velmi nebezpečnou. My na burze můžeme pozorovat, že právě firmy z toho sektoru cestovního ruchu zažívají asi největší propady cen akcí a pořád se úplně tak neodrazily ode dna. Myslíte, že to je pro investory příležitost, kam by mohli nasměrovat své prostředky a s tím, že až se nějak provakcinuje společnost, tak se ta situace snad nějakým způsobem vrátí? do normálu a pak by se ty akcie mohly vrátit tam, odkud padaly. Pokud si dokážu vybrat jako ty, kteří to nějak reflektují v tom svém business modelu, tak určitě ano. Jako lidi milují cestování, když to jenom trošku půjde, budou chtít cestovat zase dál. Otázka je, bude jich asi trošku míň? Asi bych nešel do akcí Rolinek, tam si myslím, že ten problém bude dlouhodobý. Ale když se podívám, tak třeba i některé hotelové řetězce jako začaly reagovat. Prostě už třeba koncem loňského léta, když jsem se díval, tak hotel Rizis Marriott, když propagoval Prahu jako destinaci, tak nenabízel ubytování ve svých hotelích. Ale Marriott tady koupil šest velmi krásných bytů na Starém městě a nabízel vlastně a primárně promoval to, přijďte se ubytovat do našich krásných apartmánů. No a při na to, že lidi nechtěli těch jako velkých masivních hotelů, nechtěli jako tu, si jako velkou společnost. Takže jako ti, kteří dokážou takhle reagovat, tak si myslím, že mají vlastně jako velkou budoucnost. Um, jsem strašně zvědavý na to, jak bude fungovat biznisově a nakonec i na burze Airbnb. Přeto vlastně z velké části jsem viděl nějaký neoný průzkum právě jako z Ameriky, kde lidi přesně říkali, my chceme radši ubytování, buď to úplně v soukromí, nebo si v malých penzionech v butikových hotelech, nechceme si do těch hotelů, kde je vsi tisíc lidí. A mění se trošku možná i to, proč lidi cestují, že budou víc cestovat třeba jako za rodinou, s přáteli, s, s rodinou jako takovou, což zase třeba pro Česko by bylo strašně fajn. A myslím, že se jako by, bude velmi určitě, že se zbavíme těch jako Britů slavících rozlušků se svobodou, ale o to víc prostě rodiny. Jo, ale musíme taky jako domyslet, jako co pro dělat. Když uh, budete s dvěma malými dětmi na Pražský hrad, tak se jako do, do, hodiny jako je totálně znudíte. Protože prostě jako ne, tady jako Česko moc není infrastrukturu připraveno právě třeba jako na prostě rodiny s dětma, na prostě interaktivní zábavu, kterou ty děti dneska potřebují. Tak pokud tohle to dokážeme dotáhnout, tak si myslím, že máme jako velmi slušnou šanci. Jo, a stejně jako z pohledu jako investic, není to asi úplně to, po čem bych jako šáhal jako první, ale pokud někdo dokáže dobře jako změnit svůj biznis, tak si myslím, že ta touha, a Češi to samozřejmě typickým příkladem, ale jako vidíme to prostě v řadě jiných zemí, těchto lidí chtějí cestovat, možná ještě víc než v minulosti, prostě chtějí vypadnout z toho, jak jsou zavření pořád doma, jako vidí pořád stejné lidi, tak potřebujete ty kulisy občas změnit. Mm -hmm. A kdybyste měl Tomáši říct odvětví nebo sektory, kterým věříte nejvíc a kam si myslíte, že by investoři měli nasměrovat své investice, protože ta odvětví čeká největší boom, rozvoj, možná i v důsledku to vývoje koronakrize, možná nezávisle na tom, tak jaká odvětví by to byla? pro mě je to prostě, protože to mám rád, ale prostě jako téměř cokoliv technologického. Já, myslím, že druhá věc, která jako trend, který vydrží, je to, že lidi si jako rádi hrajou. Chtějí mít prostě hezké moderní hračky, chtějí mít ty statusové symboly a teď jedno, jestli to bude jako telefon, auto nebo cokoliv jiného, jako budou se tím chtít bavit. A budou se chtít odměnit, podle mě, taky za to, co protrpěli. Pokud nepřijdou o práci, tak jsme uh, viděli už i třeba jako v létě, že opravdu skončil ten jarní lockdown a jako lidi si šli koupit dárek za to, jak to hezky sami zvládli. Jo, takže tam si myslím, že ten prostor jako relativně bude. E, vidíme i to, že ty ekonomické dopady, ještě pane, jsem to říkal, vlastně nejsou zatím tak jako masivní, jak si toho všichni báli. Jo, Takže i proto jako má důvěra jako v technologické věci a to, že lidi budou mít co utrácet. Další oblast, která mi přijde zajímavá, spíš jako právě prostě defenzivně, ale jako pořád takový ten jako velký retail, prostě ten jako masivní, jako to pořád jako bude nějakým způsobem fungovat. A úplně bych se toho nebál. Prostě tahle kombinace, tam pro sebe, teď, když jenom stáhnu ke svému portfoliu, tak je jsem jako relativně zdefenzivně, ale za ten poslední rok a budu chtít jako si přidat se nějaké jako hezké věci, na druhou stranu myslím, že jako další jako dva roky, aspoň teda já osobně jako budu relativně defenzivní. Tomáši, já myslím, že to je zajímavá zpráva, jak se na ty investice díváte, ale ještě na závěr bych vám chtěl dát prostor, abyste mohli říct cokoliv. Může se to samozřejmě týkat investic, ale čokoliv dalšího. Teď máte ten prostor, tak ho prosím využijte. No, děkuju. Já myslím, že takový, to je o tom víc než hodině, už to asi nikou úplně nezajímá, ale možná dvě věci, které mi přijdou, strašně důležité. Za ten rok jsem potkal strašně moc lidí, kteří jsou ochotní investovat čas, energii, peníze jako do věcí, které by vůbec nemuseli dělat. To je pro mě jako neuvěřitelně dobrá zpráva o stavu české společnosti. Já myslím, že jako jsme strašně jako, jako sebe-mrzkačský národ, mám vlastně, jako je všechno špatně. Ne, moje zkušenost, přesto všechno, o čem tady mluvil, co všechno nefunguje, tak jsem opravdu potkal stovky lidí, kteří dělali daleko víc, než museli. A pro mě to je vlastně to nejhezčí, na co budu vzpomínat, když se budu jednou ohlížet za tím letím podivným rokem. A druhá věc, která mi přijde strašně důležitá, ale speciálně v tom, co se dneska děje, tak je to spíš prozba, ale totálně neinvestiční. Ale najděte si čas jako na své rodiny, věnujte se jim. Přesně když vidím, kolik tady třeba jako starých, jako opuštěných lidí, se kterými nikdo moc nemluví, a nevědí, co je čeká, jak mají žít dál, tak to je možná něco, na co bychom si všichni měli dávat trošku víc pozor, čemu se víc věnovat. Tomáši, moc děkuji, že jste byl naším hostem. Moc děkuji za pozvání. Skládnu. Líbí se vám podcast offline Štěpána Křečka? Tak to se vám bude líbit i podcast BHS Express který vychází každý všední den. BHS Express je zaměřen na komentování aktuálních témat a přináší nové úhly pohledu. BHS Express to jsou denně čerstvé informace z trhů a ekonomiky.